V tomhle videu vám ukážu, k čemu slouží nástroj Allocation Calculator. Zaměřím se na způsob jeho používání a ukážu vám, jak ho efektivně využít hned od začátku. V aplikaci najdete více než 4000 investičních nástrojů. Od klasických podílových fondů, ETF či ETC, přes fondy kvalifikovaných investorů až po penzijní produkty. V Česku je pokryt třetí pilíř, na Slovensku potom druhý i třetí. Velmi brzy se databáze násobně rozšíří o nástroje z desítek světových burz. Práci zahájíme tím, že fulltextově vyhledáme požadovaný nástroj. Jakmile je vyhledán, můžeme se podívat na detaily jeho přibližného složení. Máme také možnost stáhnout si produktové dokumenty nebo přejít na webovou stránku producenta nástroje. Aplikace funguje ve dvou režimech. Prvním je porovnávací režim, ve kterém mohu porovnat až 20 nástrojů. Druhým je režim pro tvorbu portfolia. Pojďme se teď podívat na porovnávací režim. Pro náš účel postačí porovnání s druhým nástrojem. Pokud už máme vybraný druhý nástroj, můžeme přistoupit k samotnému spuštění modelování. Je vhodné zmínit, že prezentované výsledky budou vždy zobrazeny v námi zvolené referenční měně, kterou jsme si určili na začátku procesu. Tato referenční měna slouží k jednotnému porovnávání výsledků a zajišťuje, že všechny hodnoty budou interpretovány správně. Nezáleží tedy na tom, v jaké měně jsou jednotlivé nástroje. Aplikace si vše automaticky přepočítá. Po nezbytném potvrzení vyloučení odpovědnosti, se kterým jsme se již dříve seznámili, můžeme spustit samotnou modelaci. Pojďme se tedy podívat na základní výsledky a jejich interpretaci. Jako první se zobrazí výsledky pro jednorázový a pravidelný vklad. Stojí za zmínku, že aplikace nepočítá s konkrétními částkami, ale pracuje s procenty. To znamená, že jednorázovým vkladem se myslí vložení 100% na začátku zvoleného intervalu a všechny výsledky, které vidíte v interaktivním grafu a legendě, jsou pak vyjádřeny v procentech vůči tomuto počátku. Pravidelný vklad funguje stejně, 100% znamená celkovou částku za celé období, která je rovnoměrně rozložená do pravidelných měsíčních vkladů v rámci modelovaného intervalu. Kdybychom porovnávali 20 nástrojů, zobrazilo by se tu opravdu velké množství čar. Z tohoto důvodu je dobré vědět, že každá legenda je interaktivní a jednotlivé čáry v grafu můžete libovolně zapínat a vypínat. Pokud chcete vidět, jak historické události ovlivnily vývoj trhu nebo konkrétních nástrojů, můžete si do grafu jednoduše zapnout historický kontext. Události se pak zobrazí přímo v grafu a umožní vám lépe porozumět souvislostem v čase. Historické události můžeme rozdělit do několika typů. Patří sem například jednorázové události, dále události probíhající v delším časovém období a v neposlední řadě také významné osobnosti, které po určitou dobu ovlivňovaly dějiny svými činy nebo myšlenkami. Toto vysvětlení porovnávacího režimu je prozatím dostačující a nebudeme pokračovat k dalším výsledkům. Těm se budeme věnovat při vysvětlení režimu modelace portfolia. Pojďme si teď namodelovat portfolio složené ze 3 nástrojů. K dříve použitému fondu přidáme další 2. Pro portfolio je typické, že každá položka má určitou váhu, kterou si zde můžeme sami nastavit. Samozřejmě součet vah v procentech může, nebo spíše musí, vždy činit 100%. Je dobré si všimnout, že každý nástroj má určité rozpětí dostupných dat a backtest portfolia můžeme provádět na společném průniku dat. Zde jsme omezeni nejmladším nástrojem, jehož historie začíná v roce 2022. Vidíte, že pokud je zaškrtnuto maximálně možné období, hlídá aplikace interval automaticky za vás.
V případě tohoto nejmladšího nástroje je však k dispozici jeho předchůdce. Jakmile ho propojíme, všimněte si, že se interval dostupných dat automaticky prodlouží o jeho historii. Ve výsledku jsme pak omezeni historií druhého nejmladšího fondu. Ten má ale také svého předchůdce. To znamená, že můžeme připojit i jeho historii a jakmile to uděláme, vidíte, že je možné modelovat celý interval už od roku 2012. To odpovídá omezení danému posledním z použitých nástrojů. Aplikace si to za nás automaticky pohlídá. Nyní můžeme opět spustit modelaci, stejně jako v případě předchozího porovnání. Znovu vidíme grafy pro jednorázový a pravidelný vklad. Tentokrát jsou doplněny o vývoj celého portfolia, který je znázorněn silnou čarou, zatímco jednotlivé nástroje zůstávají zobrazeny tenkou čarou. Totéž platí i pro graf pravidelného vkladu. Jak vidíte, v grafu jsou zřetelně označeny body, kde se jednotlivé nástroje napojují na své předchůdce. Pokud se v prezentaci výsledků posuneme dál, uvidíme grafický přehled zhodnocení za jednotlivé kalendářní roky. Můžeme si zobrazit popisky jednotlivých sloupců grafu. I v tomto případě je graf plně interaktivní. To znamená, že si můžeme jednotlivé položky vypínat a nechat si například zobrazit pouze roční výnos portfolia. Dále se můžeme podívat na přibližné rozložení portfolia, zastoupení jednotlivých typů aktiv a geografickou expozici vůči jednotlivým regionům nebo konkrétním státům. Níže máme k dispozici tabulku s výsledky zhodnocení jednotlivých nástrojů a v posledním řádku také výsledky pro modelované portfolio. Uvedeno je jak celkové zhodnocení jednorázového vkladu v absolutní hodnotě, tak i přepočet na průměrné roční zhodnocení. Totéž platí i pro pravidelný vklad. Zobrazena je také volatilita a pokud chcete, můžete se podívat na zdrojová data, buď v původní měně nebo převedená do referenční měny. Tuto možnost oceníte, pokud si chcete vytvořit vlastní grafy nebo dál pracovat s daty v Excelu. Data jsou přehledná a spojitá. V neobchodních dnech aplikace doplnila poslední známý kurz. Na závěr můžete využít praktickou funkci vygenerovat si přehledné PDF z výsledky, které si navíc můžete pojmenovat podle sebe. Velmi jednoduše si můžete zvolit, jaké části se do PDF exportují. Pomocí metody drag and drop navíc snadno upravíte jejich pořadí. V tomto případě dám výsledkovou tabulku na první místo, aby se zobrazila hned pod zadáním. Pokud jsem s nastavením spokojený, můžu PDF vygenerovat jediným kliknutím. PDF může být opatřeno vaším logem, doplněno o vaše barvy a kontaktní údaje. Tyto informace si můžete upravit ve svém profilu v rámci aplikace. Do modelace můžete zahrnout i vlastní nástroj, buď pomocí vlastních dat, nebo matematicky zadaný nástroj definovaný efektivní úrokovou mírou. K dispozici je i možnost porovnat více portfolií vedle sebe a sledovat jejich vývoj v jednom přehledu. Pokud máte modelaci, kterou si chcete uložit pro pozdější použití, máte k tomu samozřejmě možnost. Modelaci si samozřejmě můžete pojmenovat, uložit ji do konkrétní složky, pokud jich máte více, a přidat jí i barvu pro lepší přehlednost.
Takto uložené modelace se vám zde zobrazí ve formě dlaždic a jsou připravené k opětovnému načtení kdykoliv v budoucnu.